Tohle je Dida Grill ze Zlína. Není to žádný obyčejný bistro nebo nějaký běžný fast food. Tohle je doslova gastroporno. Podívejte se, jak to vypadá a co z toho vznikne. Každopádně nejen na tuhle chálku, ale i na hromadu dalších. Hledáme editora, jestli se chceš dobře najíst a mít život snu, tak mi napiš. Zdar z hladovci, na tu chálku se budete muset vydat do Zlína. Jak už jsem zmínil, je tam podnik, který se jmenuje Dida Grill. Točíme ho skoro od začátku profilu a neustále nás překvapuje novýma jídlama. Jo, vždycky to má takovej hodně šťavnatý tvar. Má to krásnou krustu, krásnou barvu a vypadá to, že když si dáte běžnou porci, tak by vám slušeli ještě 3 kamarádi, aby to všechno zmizelo. Schválně mi napište, kdo už to zná, kdo by si to dal a s kolika lidma byste na to šli. A taky to jídlo zkuste pomenovat, protože tohle je fakt nářez. Dida Grill, Zlín a všem vám přeju dobrou chuť.